Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Phil Bosit, vás u dalšího videa ze hry Herzfano 4 z modu Great War Redux za Německo. No a v minulé epizodě jsme vyhráli teda první z tou válku. No a už nebudeme investovat do Švédska, no a v téhle z té epizodě uvidíme, jak to půjde dál vlastně. Protože teď máme tady tyhle všechny možné nevýhody, takže to úplně na hovno. Továrny se nestaví, vůbec to nefachá a tak dále a tak dále. Zdroje se neprodávají. A tak prostě. Takže teď spíš tak budeme vyčkávat. Bůh ví na co. Jinak držíme velkou část Afriky. Menší část Asie. Investice odložíme teď. Jsme chudí jak kostelní myši totiž. Že se investovat nebude. Postavíme, no vyzkoumáme nejnovější letectvo. A dokonce i, chtěl jsem říct tanky a letadla. Ale je to strašně moc dopředu, takže uklidníme se na těch tankových technologií na chvilku. Tak, Kaiserreich. Máme. Založíme si Reichspakt. Bude důležité. A začíná teda zoufalá stavba všeho. Jo, aha, já teď skoro nic nevyrábím. No, nakonec to i vyšlo. Dobré. No, nádhera. Máme prakticky všechno, co potřebuju. Jen mě teda štve, že se nám zešrotujou starý zbraně za chvilku. Já se toho tolik vyrobil. A oni se toho budou chtít zbavit všeho. To mě štve hodně. Ale nic s tím neudělám. Jako já mám těch zbraní a všeho mám poměrně dost. Jak mě to může mizet? Je, protože já musím hlídat ještě území do toho všeho. To mě nenapadlo. Že já hlídám území. To je nepříjemný. To budu muset nějak vymyslet, totiž když mi mizí až 52 zbraní denně. Jinak ostatní věci jsou v pohodě. A teď přijde ten Reichspakt, tak to už bude dobré. Jak to vypadá? Silně. Co si budeme, hodně silně to vypadá. Ještě tady NTT teda. Ale Reichspakt vypadá hodně OP. Tak uvidíme, jak to bude dále. Toto už neexistuje víceméně. Changed democracy. A to nechceme, ne? Si úplně nejsem jistý. Stabilitu a politickou sílu, nebo... Stabilitu, aha. Dobře, co máme, co můžeme ještě udělat? Já tady mám potom tu válku s tou Anglií, na to jsem taky zvědavý, jak by mohlo dopadnout. Taky jsme měli udělat. A teď budeme pokračovat tady. To my už vlastně nemáme císařství, že? Co jsme vlastně za to? Jsme proto fašizem, aha. Tak to je hustý. Takže my jsme fašouni, tak to je dobře. Počkám, můžu vyhlašovat válku, jen když se mi tak zachce? To mě zajímalo docela. Nemůžu. Samozřejmě, že nemůžu. To by bylo blbý. To je škoda teda. My teď máme post-war ekonomii. Ekonomiku, ne ekonomii, ale ekonomiku. No, snad to nějak dáme dohromady. Protože aktuálně na tom nejsme moc dobře ekonomicky, ale to čistě díky tady těm blbostím. Když jsme měli normálně civilku, tady jsme na tom byli o dost lépe. Ale jako o dost, když se na to podívám. A tak uvidíme, co z toho bude.
A pozor, tady vznikla nová aliance. Tady na tu válku jsem zvědavý, ale nás se moc netýká, takže já jsem docela v pohodě tady s tím. Docela hodně v pohodě. Uvidíme potom, jak to půjde v té Indii. Jednotek jako takových máme dost. Bych mohl být ještě šmejd a vyslat jednotky i jako tady takhle do té Afriky. A jí to tam radši pohlídat. Paráda, dostali jsme stabilitu a to se hodí. Kdo pak to je? Ten by tady prý měl být teď nově. To tady to se taky ale nepamatuju teda. To vypadá jak nějaký bratranec náš. A v Polsku vládne. Karol Stefan I. Tak to pak jo. Je to naše loutka, tak je to dobrý. Nemusím nic řešit. Takže hodně fajné. A já tady se něco rozpadá. Možná zní taky umí tank. A nevím, jo, počkat, tady se taky rozpadlo. A toto je patří komu? Takový nezávislý stát. Jsem zrady, když se do toho pustí Japonci. To jsou taky šmejdi, že by se do toho pustili. Mimochodem bychom měli být největší loďstvo aktuálně teda, jestli něco, tak máme největší loďstvo. A přemýšlím o tom, že bychom si získali Polsko úplně. Když se na to podíváme. Tak hodně uvažuji o zrušení Polska, potřebujeme 500. Já si myslím, že bych to byl schopný zvládnout těch 500. A těžko říct zase. Mám vlaků dost. To je 500 bych mohl dát. 300 padé. To je 400. To asi nedám. Za tolik výbavy prej nemám. Ještě vzducholodě, když tam dohodím. Tak furt ne. Jsou bombardéry, ty si mě moc dávat nechcou. Tak ještě tady pár letadel, tak jsme tam. To by mohlo trošku snížit. A pak bychom tam když tak dovalili konvojema. A to už by mohlo i stačit. To mě se tady to Polsko vůbec nelíbí, že tady je. Se přiznám. Mě tady kazí plány. Takový jako takový výčnělek. A plus mi to zase přidá nějakou ekonomickou sílu lehce. Potřebuju nutně. Když abys to zase nebyly problémy kvůli tady tomuhle z toho. Doufám, že nebudu muset demobilizovat, co mě štvalo. Beru tohle. To bylo rychlý. Tak ho jdem zrušit teď úplně. No to tady bude hodně drahý, ale. A já zase tam nechci dovalit úplně všechno, abych potom mi něco zbylo. Ale uvidíme. Tak, to je mohlo stačit. 1500 je ale málo, si myslím. Tři tisíce. Pět tisíc. A
A když tak potom něco nám dovalíme ještě. Aby se neřeklo, já si myslím, že to je dobrý tady to. Uvidíme. Ale už mi dávají divize, FBI už je zle. Aspoň budou mít z čeho si udělat jednotky, které pak já budu rušit. A možná uvaž, co to je. WTF. Slovinská republika, no to je pěkný. To je úžasný teda. Tyva, tady už to jede hodně rychle ta výstavba. To je hodně fajné. Tyhle to nevím, jestli chci měnit. To nebudem chtít měnit. Jako budu chtít to vyrábět. Aha, budu to chtít měnit. Máme tady trojkového bombardéra. Dobrá. Tak. Teď nám teda dělá velký problém vyrobit něco nového, jak vidím. I u těch aut jako. U všeho nám dělá problém něco nového vyrobit. Stabilita zvýšení. Škoda, že to není jako naše původní území. Jo, a tady taky vidím trošku problém, jak zbytečně tady tlačíme na spoustu zemí určitě. Dáme tajnou policii prozatím. A budou tady místa, kde... Jak to bude nad 40, tak dávám jenom civilní, ať tam jsou. Tady necháme. Tady nějaký ty věci zbytečně moc hlídáme teda. Tady už taky nahodím civilní. Tady necháme. To bych tady byl asi hodně dlouho, kdybych to chtěl projet celý, že? Dáme lokálky. Tady to necháme. Togočku dáme civilní, tady taky civilní. Jo, to bude dobré. Na Slovensko taky dáme civilní jenom. Pod Karpatskou civilní. Rumunsko necháme, Liberii necháme. Angolu necháme. Civilka. A už taky dám civilní. Tady to. Tady dáme lokálku. Tady necháme tohle. Ne, tady to uděláme úplně jinak. Tady dáme tohle, aby jsme to uklidnili. Tady necháme v Lucembursku. V Polsku necháme a tady už to máme, dobrý. Nemáme, tady patří civilní. Jo, tady už to máme. Mělo by nám to uklidnit nedostatky zbraní, doufám. No, vypadá to, že fakt jo. Jako já jich mám milion, jo, takže už dokonce 1 100 000. A ty bych mohl požírat dál tady státy. Zvětšovat území nenápadně. Jen nevím, jestli se mi do toho úplně chce. Bych zase nerad o všechno přišel. Takže jako takhle z těch loutek moc nemám. Tady to bylo čistě logické řešení. Prince John zemřel. Co budeme dělat? Já teď čekám, až bude 20. na 20. léta čekám. To bude totiž ideálka. Tam bude mít tak nějak klid. Jako teď už nemá cenu se tady snažit něco vyrábět, protože to prostě nemám šanci vyrobit. Něco jako novýho. Nemám na to továrny ani náhodou, nějaký tanky a takové věci vůbec nehrozí.
Já jsem docela kašel na ekonomiku, proto možná tak pomaličku vyrábím teď. Na tom bychom měli zamakat. A to docela dost zamakat. Teď budeme veselé pokračovat. Ty bude tady věci. 105 dní, to se asi zbavíme Richa Ludendorffa. Great War Hero. Division Attack on Core Territory. 20% plus, tyhle, ten je hodně dobrý. Ten je hodně najetej. To čumím. To čumím. Tady, jak jsem říkal, pojedeme teď hodně tu ekonomiku. Aby jsme byli schopni začít vyrábět normálně. Ale je hustý vidět, jak jsme hráli za tu Itálii, jak toto byl pro mě úplně nedosažitelný cíl a tady to je úplně v pohodě. Jako mě to nějak asi nevylepší tady tyhle ty věci, ale i tak. I když už teď mám o 9 továren víc, než jsem měl předtím. A to ještě nemáme ty 20. léta, to až přijdu 20. léta, tak to bylo bomba. Budeme vyrábět ještě rychlejc. Co by byla free trade? Já bych teď neměl potřebovat nic dovážet. Co udělám toto? Co teď výroba? No, výstavba. No, ještě se zrychlila, paráda. Takhle to má vypadat. Teď se zrychlí výroba. A pak ještě zrychlíme o 20% výstavbu. A jestli dodělá tady to, tak začneme zase stavět vojenské továrny. Ale, útok na Afgán. To bych nečekal. Se podívat, co mají k dispozici. Aha, tak to jste prohráli ještě už teď. 4 až 8 divizí. Bych jim něco dovezl, třeba 5 000 zbraní, 10 000 zbraní a takové věci, jenže oni tam to asi moc nevymysleli. Jo, a tak zkusíme. Třeba stovečku letadýlek, ať se bránijou. Auta jim vozit nebudu vůbec. Tady 24 000 zbraní. Co jsi by chtěli? Klasickým vyvezem věci, které nepotřebuju. Tak počkej, ale toto ne. Já jim vyvezu... Zbraně, které už nepotřebuju vůbec. To je nápad. Jsem to vykoumal. Potřeba nějaký dělostřelectva najít. Obrněný vlaky asi ne. Dělostřelectvo, sakryš. 77 to je nic. Tady 400 dělostřelectva ještě. Jako mně je jasný, že to nevyužijou asi už. Ale. Jo, aha, oni vlastně mají loutku tady. Jsem trošku strach teď z Francie. Ale asi dobrý. Ty oni zautočili. Ale tady prohrávají zase na druhou stranu. No dobře, to jsem asi možná jsem jim nic vozit neměl, uvidíme. Necháme je, ať předvedou, co umí. Třeba něco fakt předvedou. A už je zpátky. Už je zpět. Paráda, takže Wilhelm. On tam moc výhod nemá. Ale tak co. Ludendorff byl lepší. Můžeme vyslat třeba to? Pomoc? Nemůžu. Má to blbý. Ekonomika. To už Afgánci ale asi nedají tady to. Nebo spíš určitě než asi.
Co to je? Aha, Max Factory in the state. Kašlík mám. Hrozný. Tyve, kde jsem nabral 42 tisíc? Kde jsem nabral 1,5 milionu? To tak nějaký nereální čísla tady úplně. Afgánci, já vám věřím. Vy to zvládnete. Co to je? Se mě po nich. Potřebuji vidět, jak jsou na tom. Když už je tady dotuju. Dáme dva císaře, ať máme, ne? To je lepší jak jeden císař. Ne, dobré, dáme klasiku. Nechápu, proč si tolik hlídají tu Perzii. Taky zvláštní. By mě zajímalo, co jim chybí za výbavu. Mají štěstí, že Indům taky evidentně chybí nějaká výbava. Kde to tady máme? Nemůžu už, sakra. Aha, oni se domluvili na míru už. Co jste udělali chybu? Jste mě ještě trošku pozdobit. Construct speed. Takže o 30% budu rychleji stavět, to je dobrý. To se mně hodí. Plus za chvilku jsme vyřešili státní zřízení, takže to taky bude super. Bude úplná paráda. Ale uvidíme. Tady už se taky valí docela rychle ta výstavba továren. Bych chtěl vidět takový stát jako je třeba Francie, jak jsou na tom. Počkej, co? Erich Ludendorff? Vždyť tady byla před chvilkou ta ženská. Tady se to střídá, to je hrozný. Cože? Rusofil. Úžasný. Tak hlavně, že vládne Ukrajincům. Tady klasicky nevýhody, tady nějaký výhody. Nějaký výhody a nevýhody. Co tady ten? Ten je dobře s náma. Tady ten není nic pro změnu. Počká, tady ten. Máme k tomu nějaký. Likes German. Dobrý. Já Švédy taky. Likeuji. To je náš kamoš, dobrý. Přemýšlíme si jako tady nějakam valit dál, to nějaký protitankový pušky, proč ne jako. Takže bych potřeba by došlo ke změně té ekonomiky, ale ještě se chvilku načekám, pár měsíců. Když teď to fakt valí, tyve, ta výstavba továra, my jsme to teď hodně zlepšili, jako teď na to tak koukám. Že ty vole. Docela šumím. Tak, reformovali jsme. Nám spadne war support ještě víc. To chce každej. Nebo vlastně vůbec nikdo. A my se máme ještě utkat s tou Británií, jako. Uvědomujeme si to, doufám. Počkat, už skončila ta nákaza. Asi jo, ty logo.
ještě vědět, kdy skončí třeba tady toto. To bylo fajn, kdyby skončilo, jenže to nevypadá. Hele, vypukla válka, nebo co? Aha, nebo aliance, počkej, proč vypukla válka? Však to jsou dvě komunistické země, co vymýšlíjou? Otázka je, komu fandíme, jdem to zjistit, komu fandíme. 39... Ty vole, no. No, to bude hodně zajímavý boj. Že jen teda se k tomu nedostane, tady k té válce. Tady jeden nezávislý stát tady tomu brání. Nějakému rozlití tady té války pořádný. Budeme dělat, že se nás to netýká. To bude nejchytřejší asi. No počká, tady potom už teda budeme muset asi jet. No my tady ještě pár válek totiž máme. Asi zkusím první Indii, ty vado. Hindu German Conspiracy. To by bylo fajné, tady to. No, to jsem zvědavý. Počkej, Azerbajdžán vstoupil do NTT. Však ten byl v NTT celou dobu, ne? Zklamávající. Čekal jsem něco lepšího teda. Proč ne? Máme novýho spojence. Tady budeme pokračovat teda. Jo. Aha, tak to bylo rychlý. Sněmu nás asi nelíbilo, či co. To bylo rychlý a hodně zvláštní. Tak. Cesta do Indie. Tady škoda, že jsem se tady neukradl aspoň jeden přístav v té Indii. To mě teď trošku mrzí, no. Ježiš, já jsem tam poslal ty auta, to ne. To by skončilo hodně špatně. Ale uvidíme. Jen ty auta teda budu muset vrátit. Ale asi žádný ještě nevypluli, tak asi dobré, tady není moc co řešit, jinak dokud žádný nevyplujou, tak je to cajk. Co se tady děje? Oni budou chtít po nás demobilizovat, ne? Hoďme propagandu. Můžu vyvázet embarga, to asi nechci, není k tomu důvod. Takže proč, že jo? Kurňa, tady z toho nějak moc děje teď. Jak to tady vypadá, kdo vyhrává, kdo prohrává, mně přijde, že je to furt stejný teda. To už se tam dotentovali asi Rusové. Takže teď to pro ně bude docela blbý tady. Docela žhavý. Ale uvidíme. Co tady, tyhle tady to jede ta ekonomika.
jsem nečekal, upřímně. Jsem čekal, jak to bude strašný. Pomalý. Ty vole, teď to valí jak svině, ta naše ekonomika. Tady je ten nejblíž to těm Italům, to je takový plán můj. Matoucí. Aby se nás Italové nebáli, že budeme chtít napadnout. Tak jdem do toho. Takže něco budeme dále potřebovat. A ještě tady takhle. Sakra, nevadí. Úkol to plní, plní. Tak je to dobré. Se mi trošku ta výroba zpomalí všeho. Místo toho, aby to valilo naplno, ty továrny. Budeme stavět něco jiného. Počkat, neměli bychom už mít teď změněnou ekonomiku? Máme. Olympiáda dokonce i je, no už je to trošku lepší teď. Ale ne o moc. Tak, paráda. A tady nic. A tady? Jako můžem to dát, tady ty support wet points, to vypadá nějaký granátomet. Když si nepochybuji, že takový dobrý granát by byl za první světové války, který by jako stimuloval trošku dělostřelectvo. Si mi spíš zdá, že ne. Ale kdo ví? Kdo ví? To znám krásně, hraje Flanders Field, takže paráda. No, Hindu-German conspiracy. Nemůžu, kurva, proč? Nemám nějaký upware udělaný, sakra. Škoda. To je velká škoda. Tak pojedem tohle. Invest in no, prostě něco na severu typu, že to bude. Jo, měli jsme si teda připravit i vylodění do samotného. Do samotné říše zla. To doufám, že k tomu bude stačit. Jako námořnictvo, tam doufám, že není o čem. Jako 200 lodí, ty vole. Co 200? Dohromady máme nějakých 400 lodí. Víc jak 400 lodí prostě. To musí na Brity stačit určitě. Co máte vy, Britové? Jsem šokován. To jsem nečekal, to se přiznám. To mě překvapili. No nevadí, no. Co se dá dělat? A vyhodíme se sem. Ten přístav tady? Jo, je. Sice mám jedničkovej, ale to nevadí. S tím už my si poradíme. Zavřem kohoutky. A je vyřešeno.
No, jinak teda nic, no, tak bomba. Nějaká nová zbraň, ne, uniforma. Tak tady už nic. A jakože opravdu nic. Hele, ale ta, že jsme si ještě, to mi na prd. Myslím si, že tu najdu něco, co umím dobře bombardovat lodě. Ale to asi spíš ne. Ty ve, co mám zkoumat? Tady byl by, že po té první světové válce už jako tak spíš chodíte a přemýšlíte, co dál. Chtěl by to mít trošku rozvinutou i tu post první světovou válku, jako. To je takhle něco takový mech. Že jako si toho držíme, se toho držíme plno. Ale že by z toho něco bylo, to ne. Ale jako já jsem spokojený s výsledkem. Ještě možná se zbavím toho Rakouska-Uherska, to se ještě uvidí. To ještě nevím, jestli chci. Ale uvidíme, jako. Ty, my toho vyrábíme, to je hrozný. To je dobře šílený. A tak jako budu jako rád, že něco vyrábíme. Kdybychom nic nevyráběli, tak by to bylo horší. Teď budou bombardovat námořnictvo, ty potřebu. Ne, pozor, špatně. To neumím bombardovat námořnictvo, tak to je na hovno potom. Jo, ha, takže fakt tady tihle s tě umí bombardovat námořnictvo, no dobrý. Tak to všechno investujeme do nich, no a já bych to i viděl nakonec. V příští epizodě nevím, co budeme dělat, napadneme tu Británii a Čínu a já všem děkuji za sledování, budu rád, když dej like, odběr komentář, no u dalšího videa. Čus.